Tak konečně nastal aj ten můj čas. Prvé rande. Posledné rande. Jediná šanca pre nás ocity. No nič. Tak, ešte raz zrekapitulovať výbavu. Tak, chromozómy. Máme nejaké dopletené, to je jedno, hoď to tam. Endoplazmatické retikulum. Zásobáreň vápnika. Nejaké pochudnuté, ja som to nejak všetko vyžrala. No, nevadí, to si nevšimne, že jo. Tak, ešte tu. No a mitochondrie. Uf, ich nejak údlo. Kde sú všetky? Na to, že to je zásobáreň energie, no však sa aj cítim nejak unavená, ale tak snaď prežijeme aspoň tento večer. No nevadí, tak ja som ready. Tak. Tio, to je nejak tma. Vlhko. No, na to, že... No, ako ten názov asi nejak sedí, bar deloha, že jo. No. No na to, že je Halloween, je tu ale ako celkom málo ľudí. A kde je vlastne ten týpek? Ja sa na ňom budem musieť nejak posvietiť. Tak... niekde tam medzi tými cíliami. Už ťa vidím. Á, už ho vidím. Tak bež, láska. Jo. Ježiši, schody. Čau, kočko. Čau. Co ty tady sama? No, já čekám na rande. Tak to jsem já, čau, spermie. Jo, tak já jsem teda to vajíčko, moc ma těší. Máš zaujímavý štýl teda. No, ale na té fotce si vyzeral nějak jinak. No a hlavně na profile máš 180? 182. Mikrometrov. Tak jako, hele... Vzhled není všechno. Pro nás spermie hlavně je výkon. A teď před tebou stojí ta nejrychlejší spermie v okrese. No, tak Ferrari, povedz, jaká byla cesta. No tyjo, to byla cesta. Nejdřív jsem jel přes nějaký takový tunel, pak jsem se ztratil v nějakých jeskyních, chvilku jsem bloudil a pak přes nějaké bláto jsem se dostal až sem. To je super storka, ale nezabudol si na niečo? No, nejaký darček, nejakú malú pozornosť. Izumo napríklad. Izu co? No, Izumo. No, v Nature písali, že je to vraj ako kytka, ktorá otvára konverzáciu a že je to afrodiziakum. Jo, myslíš tam to? Jo. Jo, tak ja som niečo po ceste pro tebe prichystal. Vďaka, to sú nejaké zvednuté fertilíny B, tak ja to, okej. Tak ja to prežijem bez toho Izuma. Hele, nejak nám to neklape, jsi nejaká divná, nechceš nebudit? Ja tady mám trošku pilosy zety. To som ti akože nejaká fetka? No dovol, ja sa viem zabaviť aj bez pilosy zeta. Tak to je nejaká hnilá party. Máš tady aspoň nejaké pekné kámošky? To ti akože nestačím, tak ja si tu dlhé roky chystám. Pozri sa, pozri, o čo prichádzaš, táto výbava. Pozri na tie mitochondrie, áno? Tieto chromozomy, pozri, aký potomok z toho mohol byť. A to je akože tvoje výbava? Že ti není 20. No to vol, tak ja som zrelé vajco v tých najlepších rokoch. A vôbec vek je arbitrárny pojem, okej? 40 je len číslo. Som mala ísť do toho asistovaného programu, tam by mi našli nejakého poriadného týpka. No to by určite áno. To by už nepomôže ani lifting cytoplazmy. Tak, Vláďa, to bola fráška, čo? Tak takto to fakt nemalo dopadnúť. Tyto dvě pohlavní buňky totiž vůbec nebyly připravené na tak důležité setkání a zároveň nedodrželi celou řádu důležitých pravidel pro slušné randění v mikrosvětě. Tak například to vajco, akokolvek se snažilo zakryt svoje 40-ročné vrásky, ta spermia není zase tak blbá. Přesně tak.
Ale občas i ta nejchytřejší spermie občas potřebuje nějakou tu nápovědu. A v našem případě tou nápovědou byl vlastně ten progesteronový signál, který navádí toulající se zoufalce k té vysněné paní. No a čo takto nedodržanie pravidel základnej etikety u gamet, to je fakt fopa, hlavne keď ide o izumo, ktorá je tou komunikačnou molekulou, ktorá otvára brány komunikácie. No víte, ono to vajco je docela vybieravá buňka a občas potrebuje vidieť tu pozornosť od toho muže, teda spermie. A takovou malou pozorností je molekula PLCZ, která vlastně to vajíčko tak trošku nabudí a přidá té schůzce takový vášnivý šmrnc. No v každodenním životě si fakt neuvědomujeme, aký vzácný je vlastně jeho vznik. Všetko totiž závisí vlastně od té souhry a úspěšnosti toho komplikovaného dialogu těchto dvou jedinců. No a s malým pošťuchnutím aj možno aj z takto problematických jedincov vznikne krásny nový život. Občas se tomu takhle nestane a potřebujeme poradit. A tady na řadu přichází odborníci z oblasti asistované reprodukce a ti vlastně umí připravit pro tyto pohlavní buňky takový romantický lázeňský pobyt in vitro, kde vlastně pomůžou těmto buňkám se nějak jako blíž seznámit. No a v případě, kdy i toto nepomůže, tak prostě vezmeme to chudáka spermii a píchneme ji rovno do toho vajca. Ale vlastně v našem tom výzkumu se vlastně zabýváme tím, že se díváme a šmírujeme tyto pohlavní buňky pod mikroskopem a jsme strašně nadšení, když to rande se povede. A ještě jsme za to platení.